19. oběť otravy metylalkoholem. Policie obvinila 11 lidí a našla další výrobu. Tak což, Puntíku, chceš dělat chr? Puntíku, tak, dobrou noc, utíkej do hají. Ústupek ministryně Hanákové, Národní divadlo bude dočasně řídit Václav Pelouk. Dobrý večer, začínají události, na kterých vás vítá Jakub Železný. Tati? Chce, aby si uspal ty. Otravy metanolem mají už 19. oběť a opět je to žena z toho nejpostiženějšího, tedy Moravskoslezského kraje. Kde pak je asi ta kočička, Kiki? Nové případy přijaly i nemocnice ve Zlíně, v Přerově a v Praze. I dneska platí zákaz prodeje tvrdého alkoholu, doteď omezený pouze na stánky. No a pokračují kontroly i policejní vyšetřování. Tady vidím nějakou tlapičku. Ha, tady je kočička Kiki. Tak, teď se hezky přikrej. Tak. A povíme pohádku. Metanolu na novou várku ostřikovačů bude stačit. No, všichni jsou venku na rampě. Jen tak nezamčené. Ahoj. Čau. Dobrý. Dobrý den. Nazdar, Tome. Jdeš pozdě. Promiň, viděl jsi kulhavýho. Kterýho? Tyhle, proč sem nekoupíš aspoň větrák? Tady smrt jak v prasečáku. Ale všim si, jak nám to jede. Děláme o půlku víc než loni touhle dobou. Ale kvůli tomu se sem netáhnu. No hele, je to teda takhle, jakože... Hele, takhle. Mně se to prostě nedaří prodat. Protože ať dělám, co dělám, Dubinovi jsou vždycky levnější. Oni jsou tuhle jednu schopni prodat za 70 papírů. A my za 80. Takže já si myslím, že my jako firma, teda hlavně ty jako majitel, že bysme měli teda, že bys měl říct, hele, zavádíme ceny pro nový odběratele, třeba. Tak hele, já jsem přinesl know-how, jak vydělat. Já jsem postavil firmu, pod kterou se to schová. Tebe jsem najal, aby si scháněl kšefty. No jo. Že za tu naši cenu to nikdo nechce. Jebat, kule! Vypadni! Tenhle je hluchý. Pořád je to líh bez daně. To znamená, že je čtyřikrát, Rudo, čtyřikrát levnější než s papírama. Celá Morava na tom jede. A ty mi tady brečíš, že to nikdo nechce? Tak se asi ptáš blbě, nebo špatných lidí. Ale kdo chce, má to od Dubinů. Hele, buď máš nápady, anebo drž hubu a dělej, co si po tobě chce. Dojedeš ještě zimní sezónu z Klokénolu, já si mezi tím zaučím někoho novýho. Počkej, kámo, to,
Ty... Tome, ty mě vyhazuješ? Kšeft je svatý. Mně nevadí, že nejsi tak chytrý jako já. Mně vadí, že jsi blbej. Dělej s tím něco. Tati, tati, my chceme zmrzlinu. Jo, říkali jste, že můžeme jednu denně. Co uděláme s tou dírou na zahradě? Ty zase zahrabe. To není díra. To bude bazén. Bazén? Když ty jsi do všeho trochu moc hr. Tati, tati! Natálko, nech toho nebo zastavím a vysadím tě. No, prosím tě, já potřebuju čůra. Tady, tamhle, tady po. Dobrý! Jste píchnul, jo? Hm. Kde máte rezervu? To je dobrý, já si to sám, jo. Ale, nebláznite. Ukažte. Jo, tady, tadyhle, ukažte, dejte mi to. Je tady dole. Hotovo. Tak jdeme. A je to. Kdo? Můžeme. 5 minut! Lukáš, já už to dodělám. To je dobré. Já jsem Ruda. Klidně mi říkej. Hoffmann, Karel. Co děláš, Karle? A ty? V Opavě. Ve firmě na nemrznoucí směsi do ostříkovačů. Tak které? Lotogut. Teda zatím. Tak pozdravuj si Koru, že ho zdraví Malota. Kdo? Já, on už bude vědět. A Malota nebo Hoffmann? Jak pro koho? Měj se a dík. Čau, Tome. I za trenkama. Co mám uvařit? Něco drahého. Postaram se o nás. Rudo, no kde jsou? Nemít prachy! Vladí, jsem ti to říkal. Vítejte, ahoj! Čau. Řekl si, že to já sám. To jí došlo. Dobrý den. Dobrý den. Tady jsem si dovolil. Jo, děkuji. Bačkory. Ne, děkuji, nechci. Dáte se ještě? Nechci, já už nebudu. Tak já půjdu uložit děti. A my aspoň proberem biznis, ne? Co je? Do prdele, kosička. No, to najdem. Měli bychom snížit náklady, ne? Těch ZT-páků je tam jak psů. Podle mě by stačili 3-4. Ale víš, co udělá každá kontrola, která přijde do výrobny plný kryplů? Ne. Potře se zaměstnavateli rukou a rychle vypadne, to mi věř. Krom toho je to výhodnější. Ha. Aha. Kas. To udělám. Jo, hele,
Mám tě pozdravovat od Jirky Maloty. Malota, prej už budeš vědět. Jo, tenhle strejda. Koupil jsem od něj ochrannou známku na sklokeno. No, to on taky říkal. Teďka má auto dopravu. Volný, jo? Mm-hmm. To bych rád viděl. No, ale každej to musíme pod něco schovat, že jo? To jo. Jsi kouzelný, teda. A co on teda dělá? On? Mm-hmm. Prodává, kupuje sušenky, oblečení, naftu. Co zrovna kdo chce. Já jsem u něj viděl baňoky. Malé i střední. A kanistry. Byli cítit. No hele, jestli ho chceš oslovit. Ale podle mě už dolivu nedělá. To by mi neprodával tu značku. Myslíš, jo? Hm. Tak díky za večeři. My to dopravy z té vaší prdele máme 4 hodiny. Vy už vážně musíte. Počkejte na Alenku, bude tady hned. Tak počkejte, ne. No, dosti na medvěda. Jana Michal. Da? Pomůžeš mi? Podívej se na to ještě. Nazdar, kluci. Hoffmann. Já myslel, že pro mě už taky Malota. Kdo volá? No, Rudá. Ten, co ví, kde je rezerva. Chtěl jsem se tě zeptat na tu tvoji autodopravu. Jestli bys nechtěl jezdit pro nás. Haló? Ty se koupeš? Už mám plno. A víc, moc daleko se to nevyplatí. No, škoda. Ale ještě tady mám jednu nabídku. Mám na skladě nějaký líh? Cože? No etanol za dobrou cenu, jestli mi rozumíš. Jebat kule. Pane Fulín, máte minutku? My teď načínáme poslední 1000 lihu. To máme tak do konce týdne jenom. No tak tady jich máte dalších 6. Ty ale nemáme brát, pan Sikora to má na něco jiného. A není denaturovaný, to by byla škoda. Tak to je teď úplně jedno. Nevadí, tak my změníme trochu poměr a budeme dobří do příštího týdne. Počkejte, jak změníme poměr? No, tady mám zbytek denaturáku, barviva jako obyčejně. Teď na léto tam můžu přidat o něco víc vody a doplním to metanolem. Jo, a v zimě to zmrzne, to víš, že jo? Nezmrzne. Metanol je pro nás prakticky to samé jako denaturovaný líh. Nemrzne, líp voní a dokonce je i levnější. Co by si řekl? Proč ho tam nedáváme víc? Je jedovatý, výpary a tak. Ty teď radši dejte panáka, ať vám není blbě. Vím, ne. No a co teda máme dělat? Thank you.
Já jsem tady. Odevřeš? Dobrý. Jsem teď viděl ty nerezové vany. To je luxus. A když tam dáš slanou vodu, tak se vůbec nemusíš starat. Já se nestarám. Co je? Přišel jsem na to, jak můžeme jít stěnou dolů. Zředíme to. Když naleješ vodu do lihu, změníš lihovatost. Což každý okamžitě pozná. Akorát vytvoříš totálně neprodejný zboží. Ne vodou. Metanolem. Ty jsi se posral. A já vím, že je jedovatý. Zas tak blbý nejsem. Ale víš ty, jak se řeší otrava metanolem? Lihem. Čistý etanol blokuje metabolismus metanolu v organismu. To je kokotina. Tak si to aspoň přečti, ne? Každý geniální nápad je přece jednoduchý. Ne. A co kdybys mi to prodal? Kde vezmeš metanol? Od tebe. Koupím ho od tebe. Namíchám to, prodám. A až se to rozjede, tak ti z toho dám ještě podíl. Kšeft je přeci svatý, ne? Kdo zajistí odbyt? Jsem někam bych dal bar, táto. Ono taky jinam ten kabel od ledničky nedošáhne. A ty stoly by pak byly teda otočené takhle. Jo? No, a nebo bych mohl kabel natáhnout z tvojí garáže. Garáž bude zamčená. Kde je tam? Dobrý. Jak jsi mě našel? Obchodní rejstřík. Mám pro tebe takový návrh, dej mi 5 minut. Tak snad nechceš, abych ti to říkal tady před sousedy, ne? Připravili jsme tady takovou rozvahu a předběžnou kalkulaci s Tomášem Sikorou. Aha. Uvidíš, budeš nadšený. Hele, já ti nebudu říkat, kdo nám to vozí, ale umějí v tom chodit. Klasicky napíšou, že to je etanol na vývoz, a ve finále to zůstane v republice. Bez daně jsme rázem na čtvrtině ceny. Cukr. Trošku dík. Jsme schopni postupně navyšovat objem. Na začátek bys bral 2-3 tisíce litrů měsíčně. Co ty na to? Tak to aspoň zkus, ne? Ty bláho, s touhle kvalitou a cenou jsou proti nám Dubinovi do pár let takhle malinký. Buď to jdeš s Dubinama, nebo proti nebo ním. Proti ním. Já vím. Ale podnikání je snad svobodná soutěž, ne? Co oni můžou? To by se zdivilo. Ty vaříš, jo? Mhm. Na mě je to moc dlouhé čekání. Já bych tam dal 2 elektrody a pchuch, kapříci velitele, jak rachejtle nad špilasem. Neříkej mi, že zahodíš takovouhle šanci. OK, Dubinovi asi nepřeskočíme, ale Sikora je zná, dobře je zná, dělal pro ně a nevidí v tom problém. 65 korun za litr, když jsi něco takového viděl naposled. Dokážu prodat 2x. Klidně i 4 000 litrů. Ale ta cena musí začínat 5. Pět a pare za litr. Ať nežeru. Ty vole, moje děti umřou hlady.
Jestli máš moc velký oči a málo to neprodá, za mnou brečet nechoď. Důležité je, že to koupí, ne? Hlavně, jak je to půl na půl a pořádně zamíchat. Jak se vede? Žena mi zemřela. Tak asi tak. Tak dělejte, musím být brzo v Praze. Jo, a upřímnou soustrast teda. Tady Hoffman, mám to pro vás. Ne, já přijedu k vám. Zítra večer? 65 za litr. Dobře. Thank you.
Já vím, tak kde pak je ta cenová bomba? 280 litrů, jak zněla dohoda. Krása střídá nádheru. Teda, pane Hoffman, roky se nevidíme a teď tohle. Asi nám neřeknete, od koho to máte, co? Teď se budeme vídat častěji. Já se vozu. Tady Tomáš. Čau. V pořádku. Kolik toho můžeš za tyhle peníze dodat? Kolik budeš chtít? Dobré. Tady nic nového, akorát zde na lavě se zase ztratil pes. A na obráncu míru mají nové kamery. Jo? A jinak... Tohle je pro tátu. Pozornost ode mě. Díky, předám. Musíme dát kafe. Hru ti strhnu. Však já vám nic dlužila nezůstanu, pane Frida, nebojte. Prosím tě, neblbni. Ne, to smáznem tím kafem. Však já si to s ním vyřídím. Konec konců. Na papíře je ten stánek můj, ne? Čau, Honzo. Ahoj. Co vaši, už jsou doma? Jo. Jo. Už přijeli. Ty dej to bacha! Ty normální? Co děláš? Co možné? Že se nestydíš, ty grázle jeden! Čau. Čau. Jsi na hlídce? Postavím na kafe, jo? Jo. Smradě. Já myslím, že máme všecko. Proč to dáváš na zem? Mně to je jednoduché, dám mu košily a riflemanové. Co já si vezmu na sebe? Počkej, vedete taky? Jistě. Žanek má štěstí, že bude mít kolem sebe celou rodinu. Tebe jsem na první školní den ani nevěděla. Já jsem musela do práce. Doteďka mě to mrzí. Ježíš, mami, já jsem říkala, že nemáš nic chystat, že uvařím já. Tohle není žádný chystání. To je jenom tak něco malého na ochutnání. No tak, co to děláš? Bylo to přichystané, ale až přijde Milan s Mišánkem. A já jako nejím, nebo co? Bože. Vy zase jedete, holky. No tak nejde úplně o tebe. To spravíme. Ty jsi nejedla v práci? A kde se máš tím dělat v práci? Já jsem vůbec věděla, když s tím začneš, aby jsme byli hotovi. No, protože ještě ráda, že jsem něco přichystala. Máš to nějaké světlé? Milan má šichtu, já mu odeberu s sebou. Ne, tu ne. Tu se nefárá. Ti dám jinou. Tohle si ti taky víc vejde. Bože můj. To je dobrý. A už jsou tady. Hlavně nesmí být smutno, a Ratoša by se brečelo. No, prosím tě, kde jsi? Všichni už jsou dávno tady. Musel jsem ještě něco koupit dětem, ne, aby jim nebylo líto, že jdou zítra do ústavu. A tohle je pro tebe. Nazdar, vítejte! Něco pro malé i velké.
tady. Co to bude? Kadre, vejte. Tak, pojďte. Taky, taky. Já Halonky. A bacha, ať neuletete k pšonkům. Žerou děti. Jo. To už stačí. Tak sousedy. Gratulujeme. Děkuju, děkuju. Na úspěch. Na vás. Na vás. A na zdraví. A na zdraví. Bazén se poved. Za kolik? Skoro za 100, věřil bys tomu? Zloděj. Nezvěte! Tati, klidni se. Ale je s protiproudem. Tak pojďte na jídlo. Děti, bude jídlo. Jídlo, šup. Tati, pojď jíst. Potkali jsme ho venku, šel pro pivo. Výborný. Míšánku, hádej, co pro tebe mám. Ne. Tak. Mami, koukej, Lubotrovi jako tam ten. On už má penál, proč jsi mi to neřekla? Já? Jak jsi jako mohla myslet, že ho nemá? Jakože já nechám takhle vůbec na poslední chvíli? Teď ho má asi od března, sakra mami. Můžeš mi říct, proč na mě tak křičíš? Protože si utratila 200 úplně zbytečně. Sedni. Můžu si nechat oba. Potíst. Já už nemám hlad. Dobro. Já už taky ne. Víte co, najste se a počkám doma. Čau, tati. Ahoj. Tuto voní. Co máme fajného? Penál. Dobrou. Jako já nevím, kdy dojde, že to spíš ona už potřebuje hlídat. Ježíš, já jsem vzpomněla tátovi ten rům od tebe. No, Výborně. Tak tenhle bude můj. Ne, dobré, já jsem takhle spokojená. Díky. Tak ahoj. Ahoj. Zlato? Zlato? Zvládneš to zítra? Jo, tak hlavně toč, jo? Jsi na to živočišní úlí nebo něco? Pa. Neboj. Kde jsou? No, tak já už jsem se vám představila, mě už znáte. A já mám jednoho kamaráda. A mám ho schovanýho za zády. A je tady. A je to můj kamarád, Skřítek. A bude tady s náma pracovat, bude se s náma učit, bude se s náma povídat. A všechno ví a všechno zná.
A ten skřítek se jmenuje skřítek. Čau, jsi u našich? A neříkali proč? No? Což... Čau. Čau, prosím tě, můžu tady Míšu na chvilku nechat? Jasně. Pojď. Co se děje? Já nevím. Můžem kolu? Tak si sedni. Necháme umřít. No a cože je Slovák? Tati. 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 Babi, a co se stalo? On upad? Ne, ne. Zvrat. Ale jenom trošku. Potom jsi šel jenom. Jitko dones mi brýle. A mi co hledáš? Je to ono. Vem si to. Je to ono. A ta kartička pojišťovny, to vůbec nepotřebuješ, mami. Potřebuji. Já to za něj zaplatím. Já se ti dám k sobě, jo, mami? Mami. Už jsou tady. Rychlejší než doktor. Maminčin tep se mi nelíbí, je v šoku, měla by odpočívat. Napíšu vám ještě něco na uklidnění. A táta teda? To teď nedokážu říct, dostanete pitevní zprávu. A tu pohřební službu ještě můžete změnit, kdybyste potřebovali. Prosím tě, vyprovoď pana doktora a ukaž těm pánům cestu. Já zatím mám mě rozestavu tady. Tak pojďte. Naschle. Naschle. Co? Táta umřel. Co je? Prostě si šel večer lehnout. Už se neprobudil, víš?
A jak to? On byl nemocný? To nevím, asi jo. Teď už je mu třeba dobře a třeba se na nás dívá. Jak jako? No z nebe třeba. Ježiš, tady je nuda. Jdu. Babička se ještě spí, taky nebudem budit a počkám, až přijde táta, jo? Mami? Mami, babička je tady. Ježiš, mami. Mami, slyšíš mě? Bolí tě něco? Mami, neboj se. Mami, kde tě bolí? A co se jí stalo? Ona je bez vědomí? Nebojte se. Mami. Teď jdeš máme. Za 5 minut budeme v nemocnici. Maminko, jasně. Co je? Zpracovaný to máme během pár dnů, že jo? Potřebujeme, aby nám Robert pronajal kus skladu, aby jsme to měli kam dát. Co on je zač? Co? Takové jako my? Vy ale zatím odbyt moc zajištěný nemáte. Klídek. Žádný stres. Až to podepíšem, vezmou od nás 9 000 slavy měsíčně, plus něco naši stálí. Dobře. To vychází na ty 2 000 litrů ode mě. Přesně. Do té doby bych rád zrušil tady naše staré zařízení a koupil stáčecí linku. Víte náhodou o někom, kdo prodává nebo kupuje? Ale jo. Už je tady. Zdravím. Zdravec. Robert Zábojník, pan Hofman. Čau. Dobrý den. Rád vás poznávám. Já vás znám. Vy mě? Děláte distribuci Likerce Orlice. Potažmo Dubinu. Vy teda máte přehled? Můj přehled mi říká, že mě nepotřebujete. No prosím vás, s vašima cenama vás potřebuje každý. Vám taky někdo nakoukal, že buď s Dubinem, nebo proti ním, co? S tím na mě nechoďte. Taky že ne. Podívejte se, pane Hofman. Vaše 2 kostky sem, 3 kostky tam, to je úplně pod jejich rozlišovací schopnost. Absolutně. Chcete mi říct, že je nezajímá, že vy, člověk, kterého platí, jedete konkurenční kšefty na vlastní triko s jejich značkou?
Přesně to chci říct. Já je znám velmi dobře, pane Hoffman. Nadstandardně. Je jim to úplně uprdele. Tak kolik toho chcete? Pohni, jdeme. Ukaž. Tak, Tašku. Tak, musím. Opatrně. Jdeme. Dobrý den, hledám Ivetu Ožanovou. Jsem já. Já jsem z obvodního oddělení Havířov 3. Potřebujeme zajistit stopy v bytě vašeho otce, ale vaše maminka nám neotvírá. Maminka je v nemocnici. A jaké stopy? Zjistilo se, že váš otec zemřel na otravu metylalkoholem. Potřebujeme zjistit, jak se k němu dostal. Otravu? A kdo by ho... Ty jsme byli celou dobu s ním, já to nechápu. Je pravděpodobné, že se napil nějakého špatně vyrobeného alkoholu. Ježíš, máma. Říkají, že to je mrtvice, ale myslíte, že ona se mohla taky napít toho? To nevím. Víte co, já rychle zavolám do nemocnice a oni mají třeba nějaký protijed, pojďte. Iveto, Iveto, tobě byl přeci v neděli taky špatně, zvracela si. No. Tak to já vás vezmu rovnou na krev. Jestli tak... Zavřu, zavřu. Tak, ruku, jdeme. Ne, já jsem v pořádku. Oni říkali, že by to poznali. Díky, pánové, ruce do kapec. Nejprve se jenom podíváme. Jo, prosím tě, já už musím končit, jo? My jsme tady. Jo, já tebe taky. Ahoj, pa. Máme tomu nějaký číslo? Ano. Začal bych asi kuchyní. Ano. Já budu psát. To všechno dáme na jedno místo, popíšem a zabalíme. Ano. Tohle máme, pak to zabalíme. Píšu. Tady ten rum, ten váš otec pil? Dával si štamprlu nebo dvě večer u televize, někdy do kafe. A proč to má v té pece? No, on si chodil prostáčený do stánku tady za rohem. Ale už roky a vždycky to chválil. Já ty lidi znám, tím zakončuju. Spíše kde? To je co? Nevím, slivovice a nakašel. Ano. Dorazila k nám už příliš pozdě. Otrava postoupila tak, že nám maminka začala kolabovat a všechno navíc komplikovalo krvácení do mozku. A s tím se nedá už nic dělat? Její stav je bohužel kritický. Reálný odhad je několik hodin. Dělali jsme maximum, je mi to líto. Mami, já jsem tady s tebou. To bude, táto. Potřebuju víc místa. Aha. Máš ještě telefon na toho spolužáka, co s tebou seděl v lavici. Ten... Hrgo, to je moje paměť na jména. Byl zedník. Juškára. No. Jasně. Mám mu zavolat? Jo, prosím tě. Tak jo. Potřebuju tady kopnout co nejdřív, včera bylo pozdě. OK, dám ti vědět. Jo, jedu pro ty obrusy a zítra přivezu nevěstu. Tak jo. Čau. Já se tam nechala tu vizitku na toho kameníka, nemáš ji náhodou? Podívám se po ní, až zastavíme. Zastav. Žádáme občany, aby se spolu postihli životu nebezpečného alkoholu na území města Havířova drželi jakékoliv konzumace čepovaného alkoholu pochybného původu, vzhledem k možnému ohrožení zdraví a života. Iveto, já jsem to neviděla! Že
Žádáme občany, aby se v souvislosti s incidentem životu nebezpečného alkoholu... Co vy jste za svině? Já to neviděla! Dostal 4. Jak? Ani se neptej, ale jde to. Zdravím. Jo. Ale já mám jenom na 3. Jak zněla dohoda? Tak mi to dáš příště. Však já nezapomenu. Tohle mi chvíli vydrží. Příště bude zhruba za 3 týdny. Počkej ty vole, za 3 týdny je pozdě. Vedu rodinu k moři. Spíš ti po víkendu přivezu, co mám na skladě. A pak si dáme pauzu, ne? Smysl vozit to po 3. Aspoň ušetří za dopravu. Nabídka byla, že vám naftu doleju, mám zásoby. Já si ty tvoje sračky do mého auta lít nenechám. Uj, kde jsi to vzal? Co kdo toho dál? Pojď ještě. Havířově se do oběhu dostal životu nebezpečný alkohol. 2 lidé už zemřeli, další 3 leží ve vážném stavu v nemocnici. Detaily zjišťovala Andráčánová. Vše nasvědčuje tomu. Tak to máte každý za 3,5 litru, jo? Dobrá, cimek. A bude. Ale jedeme. Tati, dej mi 2 dvojromy. Beru si noviny. Ano. Je, ale hrál je Bořeš proti. Dacha. A to se mi fakt líbilo, hráli fakt dobře. Dacha. Jo, jo. Lukáš. Bor. Jo. No vidíš, no, dneska hrajeme s tím Dánskem, co? Čestí, vole. Unavený jako kotě. Dobrý den. Já bych prosila ten dobrý rum za 7. Případů otravy alkoholem na Ostravsku přibývá. Dnes už je to 2. člověk. Další 3 jsou v ohrožení života v nemocnici v Havířově. Tam už podezřelí zjistí alkohol. Ti už všichni nebudou. Dva lidé už zemřeli. Pořádej, Al, dlouhej! Napítej se, mou zdan, dopoď! Kluci, ale jdeme po prdeli, jezdíme! Jezdíme! Davaj. Na brácha, vypal červa. Ono, hezký, to bude. Já tady to máš. Pí, díky. Jdeme, kluci, ale jdeme! Jdeme! Trevo, dopoď! Brácha. Co je, ty vole? Dělej, nedělej mi tady ostru a vstávej, dělej. Tak, tak vstávej. Ty vole, zavolejte někdo sanitku do prdele. Laďa, dej nám tu dobrotu ještě jednou. Zavolujete. Má
Na vaši svatbu, děcka. A na tebe, táto, ať to vyjde pěkně draho. Tak na vás. Díky, tak na vás. Zdraví. Čau. No a co my máme společného s Havířovem? Aha. To spíš zase posrali něco Poláci. 660-letý muž, který s okolím komunikuje, lékařům řekl, že si alkohol koupil v kamenném obchodě. Druhý dnes přijatý o 8 let mladší pacient je v péči anesteziologicko-resuscitačního oddělení. V Orlovské a Havířovské nemocnici leží stále 3 muži a 2 ženy. Jejich stav je vážný, většina je stále v úplném spánku. Končili dializační léčbu. To je hrozné. Pacientu zatím zůstávají stále na připojení na umělou plicní ventilaci. Hladiny metanolu jsou podle laboratoře již nulové. Tak kamarádi, prosím se mnou dá prší. Já! Tak Natálko, běž najít karty a já za chvilku přijdu. No tak povídej. Ale to je nesmysl. No ani náhodou. Ale vždyť je to celý na severu. To teče z Polska, kdy to říkali v televizi. Luďku, ahoj. Ahoj. Takhle pozdě z práce. No jo. Hele, nechci se stavit. Mám rum a opakuju s divočelou, tak na to kouknem, ne? Já jsem mrtvý. Ještě uvidím. Aha, tak jo. Tak zatím. Jo, jo. Už je čas, pane Hoffman. Můžeme na další várku. Pojďme, chlapi. Mladík 17 let, volání z vyhodí prostil, nebolesti přišla na hře. Uzvracení, nejspíš vypil nějaký závadný alkohol. Tachykardický, tachypulický, opocený. Jdeme, tři. Tak vysvětluji. Který chuj do toho, co nalilo? Ty? Slyšíš? Píčo, nešahej na mě, o co ti jde? Tak poslouchej. Jsem schopný tohle všechno prodat do 14 dnů a vzít další. Lidi mi utrhají ruce. Ale musím kurva mít jistotu, že potom nikdo neumře, rozumíš? Moc koukáš na televizi, uklidni se. Jasně jsem ti řekl, že náš dodavatel je naprosto v pohodě. Ty vole, tohle je na celou noc. Teda, že ty bys tady míchal nějaký koktejl. Jak tu tvoji naftu? Se můžem podívat, co tady máš za poklady. Se klidně podívej. Nejsem idiot. Tak jak chci zůstat naživu. Jak jako naživu? Jakože tak, kdyby Dubinovi zjistili, který pitomec jim leze do trhu s prudkým jedem, tak ho hoděj do kotle stejně jako toho chlapa před 5 lety. Si to domysli, ty debile. Někdo tady potápí celý tenhle biznis. Hlavně teda jejich biznis. Celou noc jsem nemohl usnout. Teď půjdu úplně po každém. Policajti? Ti jsou ta nejmenší starost. Mě Dubinovi nechají na pokoji. Slíbili mi to, když jsem od něj odcházel.
A vy se nemáte taky čeho bát. Tomuhle zboží nic není. Za to vám ručím. Klidně se napiju. Klidně. To je zbytek z poslední várky? Ty vole, já nevidím! Nevidím! To je debil. Zlobí auto? Dej mi telefon. Já si vezmu tvoje auto, ty si vezmeš dodávku, pojedeš s ní na myčku, umyješ jí zvenku zevnitř. Zapomeneš, že znáš nějakého malotu, nebudeš ho kontaktovat, tím míň pak mě. Všechno, co jsme měli, co ty jsi měl namíchaný, má teď malota a tak to zůstane. Počkej. Nikdo na nás nic nemá. Je tu případně slovo jednoho z trejdy, který si dá velkýho majzla, protože je v tom sám namočený až po uši. Ty myslíš, že je to fakt od nás? Protože by byl na Moravě další kokot, který měl geniálně jednoduchý nápad. Thank you.
prvé řadě vyslovit soustrast všem postiženým a jejich rodinám. Je to skutečná tragédie. Na druhé straně chci jednoznačně ujistit českou veřejnost, že stát nasadil všechny své kontrolní a represivní složky, aby odhalil původ této otravy a také viníky. To mohlo být zahájené. Současně v tuto chvíli jsou na nohou tisíce policistů, celníků, členů obchodní inspekce. Dále prověřují novou smrt ženy ze sídliště Jižní Svahy. Ve Zlíně ta byla objevena dnes ráno. Hermeticky uzavřen byl obchod, kde podle dostupných informací někteří postižení nakupovali problematický alkohol. Nyní jsme zároveň na stopě jeho dodavateli. Samozřejmě... No, něco bych potřeboval. Ještě dneska večer. Přijedu za tebou. Kolik mám vzít toho vzorku? Deci? Souvisí to s tím, co se děje, že ne? Ten vzorek znič. Je tady kvůli tomu hrozný poprask. Dubinovi zuří. Dej na sebe bacha. Nikdy jsem to nebyl. Lukáš říkal, že tady budete. A... Takže tady, jo? Podívejte, pane... Škára. Škára. Dneska se to nehodí. To je v pořádku, já vás na nic nepotřebuju. Klidně si běžte zase lehnout. Počkejte, vy mi nerozumíte. Prostě to nechte být. Já vám to zaplatím. Zavolám. No běžte!
forem. Jelen, ano, 7 malých forem. Ve druhém kole je dobojováno. Jiří, děkuju vám. Ve finále opět uvidíme. Ty někoho čekáš? Ne, tak neodbírej. Co blbneš, prosím. Dobrý den. Hledáte někoho? Kde? Prosím, na kam jdete? Počkejte! No, Jirko, vstávej. Rudo! No, co to děláte? Já zavolám policii! Počkej, počkej, Alenko, nikoho nevolej, to je jenom takové nedorozumění. My si to hned vysvětlíme, viď? A mě to taky vysvětlíš? Potom, potom. Zavolej si Koru, budeme to řešit. Dělej! Já nemám, jsem pan já prostě nemám telefon. Alenko, ty máš číslo na Světlanu, víš? Půjč mi telefon, prosím. Vaše sračky, pánové. A jestli vás z nich mám dostat, nebude to jen tak. To si ze mě děláš prdel. Jak říkám, vaše kšefty. Já jsem tady géniovi jenom prodal suroviny. Tak proč se sem ženeš až z Prahy, ty šmejde? Vy jste kdo? Što? Budem jednat ve svoje? Chci to vrátit. Zbyly mi 4 kostky. Chci zpátky 220 tisíc. Ale to není tak snadný. Vy už to papírově vyskladnili a z účetnictví je to odepsaný. Já vám říkám, přestaňte si ze mě dělat prdel. Já to tady Einsteinovi klidně složím na pozemek. S tím já nemám problém. To je ideální řešení. No moment, ty jsi to přivez ke mně před barák? Já tady mám děti! Ty zavři hubu, chuj. Možná bysme to mohli koupit zpátky. Jako surovinu do nemrznoucí změsi. Kdyby to bylo denaturovaný a obarvený. Naskladíme to v Opavě a vy to pak pošlete hned do výroby. Dáme ti 17 korun za litr. Se úplně... Ty hajzle jeden. Kurva! Nemám s sebou Bitrex ani barviva. Takže 15. Noc nečum, vole. Jdeš makat. Tady je vzduch čistý, miláčku. Jakmile u tebe zastavíme, okamžitě odjeď. Aspoň na náměstí.
Počkej tam na mě. Puso. Jsme to mohli udělat vevnitř. Jsem tu tašku nemusel nosit přes vrátnici. Já jsem se na nic neptal, ty kretény. Rampu to budeme vykládat už modrý. Promiň. Když se to vyloží, zůstaneš tady. Ráno to hned pošleš do výroby. Je ti to jasný? Jo. Tak to okamžitě začnou lahlovat. No jasně. Nesnaž se k ním chovat jako normálně, ty debile. Kamoš mi volal? Prý, co se tady bude pít? Ve Zlíně prý policajti našli nějakou černou stáčírnu, nebo co, v těch garážích pod jižními svahy, víš kde. Tak jsem ho ujistil, že tady se nic špatného nepije. Vemte si tu slivovicu ze sklepa. Blázníš? Tu necháme, až se ti narodí první vnouče. Pojď sem na moment. Přístupové údaje k účtům jsou v tom modrém šanonu v ložnici. Peníze v hotovosti máte v dolním šuplíku mého stolu. No počkej, táto, já se jenom žením. Ty budeš dál hlava rodiny, ne? Klukům už jsem začal dávat krmení pro podzim. Z toho bílého pytle. Jednu lopatku denně víc určitě ne. Co ti je? Ty jsi nemocný, nebo? Jakmile bude mít voda pod 8 stupňů, tak už je nekrm. Ale proč já? Teď jsou tvoji, ne? Ty si tady s nima každý den povídáš. Co to do tebe vjelo? To je taková rodinná tradice. Před svatbou prvorozeného syna mu otec předá grunt. Ještě spát, nic se neděje. Co děláš, tak já se tam podívám, ne? Řekl jsem zpátky. Vy dva taky. Nikdo nevystrčí nos, dokud mu neřeknu, že může. Asi překvapení pro ženáče. Bez toho králu by to nešlo. Co je? To jsem rád, že jsem to trefil. Na zvonku je jiný jméno, ale pak jsem uviděl vaši dodávku, tak... No, o co jde? Pane Hofmane, já jsem vás přišel varovat. Policajti vybrali Pernicovi včera celou garáž. A co já s tím? Prosím vás, bylo tam i to naše zboží, oni ho sebrali. Teď budou tvrdit, že to otrávený přišlo od nás. Hlavně klid. Jenomže nejhorší je, že Dubinovi poslali svoje lidi, aby zjistili, odkud to šlo. Je to děsnej průser, celá Morava nespala. Prosím vás, tak nemohu na chvilku. Pánové, můžeme se domluvit. Mám peníze, zaplatím. Můžu kompenzovat. Policie! Policie, Anjano! Ať se nevrný! Pozorte se! Zadržen pro podezření ze spáchání trestného činu ohrožování.
a našla další výrobu. Tak což, Puntíku, chceš dělat chr? Puzinku, tak, dobrou noc, utíkej do hají. Dobrý večer, začínají události, kterých vás vítá Jakub Železný. Otravy metanolem mají už 19. oběd a opět je to žena z toho nejčastějšího, tedy Moravskoslezského kraje. Nové případy přijaly v nemocnici v Přerově a v Praze. I dneska platil zákaz prodeje tvrdého alkoholu, doteď omezený pouze na stánky. No a pokračují kontroly i policejní vyšetřování. No a před malou chvílí vláda rozhodla o mimořádném novém opatření v boji s pančovaným alkoholem. Ministr zdravotnictví Leoš Heger ho teď oznámí živě ve vysílání České televize. Dobrý večer, dámy a pánové, dovolte mi, abych vás oficiálně informoval o mimořádném opatření ministra zdravotnictví. Provozovatelům potravinářských podniků, včetně osob provozujících stravovací služby, se zakazuje nabízení k prodeji, prodej a jiné formy nabízení ke spotřebě lihovin o obsahu etanolu od 20% objemových, včetně tuzemáku a konzumního lihu, a to až do odvolání tohoto mimořádného opatření. Toto mimořádné, které ministr zdravotnictví právě teď ohlásil zavedení prakticky úplné prohibice pro tvrdý. To nemáte dost lidí na vraždách? Jo, dobře. Já budu tam. No tak jestli mě můžete něco poslat teď, tak si to přečtu. Jo, rozumím. Seď. Já tam zajdu. Tak co, kočičko? Já chci ještě pohádku. Čau. Čau. Furt na hospodářce? Nebo už konečně děláš něco pořádného? Kurva! Počkej. Co je? Stojíš nám na podezření. Ty na tom děláš taky? No, dělám. V dnešním dní máme 18 mrtvých a 28 hospitalizovaných s těžkou otravou metanolem. Nejvíc Severní Morava, pak Zlínsko, spíše. Jednotlivé otravy jsou z Olomoucka, Prahy, středních Čech a Ústecka. Zadržených je v tuto chvíli 7, máte to před sebou. 4 už ve vazbě s bylým 3, které tady kapitán Bradáč zadržel včera ráno. Sdělíte obvinění dnes. Nevíme ani kolik jich je, ani kde to vzali, ani kam to šlo. Nevíme, kolik toho je. Tím pádem ani kolik lidí je ještě v ohrožení.